Proč je to teď najednou tak zajímavý biznis? Ty podíly tady nebyly? Takže já si myslím, nemluvilo se vlastně o tom, že bylo to v takovém přítmí pro běžného člověka ten podíl, je něco strašně těžko uchopitelného, ty lidi tomu vlastně nerozumí, bojí se toho. Investoři se taky do toho necpali, samozřejmě někdo jo, ale nebylo jich až tak moc. A vlastně jak vyšlo video s Jurajem a Maximem, kde řekli, že vlastně udělají garanci 50% zhodnocení za jeden rok. A to si myslím, že přineslo tu vlastně kýženou pozornost. Káry, holky, auta, prostě. Ale to si zase jako myslím, že ne, protože se do toho hlásili, nebyli to jenom 20-letí kluci, ale jsou tam vlastně jakoby zkušený lidi, prostě už třeba přes 30, jo, a tak dál. A zkušený člověk už je přes 30, jo? Pavle, pojďme od věku dál. Ne, protože to podle mě není o věku, jo. Mě nevadí, když do toho jdou lidi, kteří ten biznis znají, kteří dělají v realitách dlouhodobě, třeba vykupovali nějaký dražby. Já znám lidi, kteří do toho šli a kteří podíly dělali ještě předtím, než se tady o tom začalo mluvit. A přesto do toho jdou. Já říkám, fajn, super, vyděláš na tom prachy, protože si to dokážeš tu nemovitost vybrat, nacenit, domluvit se s těma lidma, vyjednat si tu dobrou cenu, pak to dokážeš prodat, protože už si to dělal. Dobře. Ale když do toho jdou lidi bez těch zkušeností, jenom protože cítí často jenom ty peníze, protože se prezentují prostě 300%, 500%. Hele, jo, jasně, na druhou stranu máš tam ty kluky nebo toho Maxe, že jo, který máte aparát, který ti se vším jako vlastně může pomoct. To znamená, podle mě oni ti řeknou, jak to máš udělat, když se prostě zasekneš. Ale samozřejmě myslím si, že vlastně ta osoba toho investora je tam stejně nejdůležitější, protože když ten investor nebude mít na to ty koule nebo prostě tu tvrdost nebo se nebude umět o to vlastně říct potom na té schůzce s těma spoluvlastníkama, tak to třeba vlastně nedokáže nebo to nedopadne dobře, že ty lidi musí umět vyjednávat, musí vědět, že jsou ochotní jít vlastně do konfliktu, což je vlastně něco, proč si myslím, že ty podíly doposavat byly tak jako v přítmí, protože to je vlastně biznis, kde je potřeba mít ostrý lokty a kde děláš fakt jako nepříjemné rozhodnutí pro spoustu lidí kolem sebe. No a jako musíš to umět, takže předpokládám, že tam ty lidi jsou. Hele, pro mě je zajímavý to, že já o vlastně výkupy v dražbách a v exekucích, já je školím, nevím, 5 let. Mě tam prošlo přes 600 lidí. Není ani jeden kurz, kdyby se lidi nezeptali, a co investování do podílu. Za ty roky, opravdu. A vždycky, když jim jako začnu o tom povídat a říkám, no, kolik byste do toho chtěli dát peněz, jo? Umíte tyhle ty věci? Byli jste někdy na dražbě? Jo? To jsou často lidi, kteří vlastně jako nemají ty zkušenosti a jenom vlastně jako lapaj a běhají po tom trhu někdy, kde je ta největší příležitost. A ty víš, že investování je často jako opravdu nudná věc. Data, dražby, procházet, čísla, prostě není to... Takhle, já si myslím, že z vlaku nebo z rychlíku to vypadá strašně nudně, ale já když sedím a často sedím třeba do 3 do rána analyzuju, tak mě to strašně baví teda. Musím říct, já jsem úplně hladovej tyhle věci vyhledávat, ale ve skutečnosti je to vlastně nějaká mechanická práce, ověřování, vyhodnocování informací. Ale když tam sedí ty lidi, tak většinou, když těm lidem vyprávíš o tom, jako jak to zhruba probíhá, že někdy, ano, někdy ten podíl vypořádáš jako za měsíc, za dva, oslovíš ty lidi, máš to štěstí, prostě potká se to a někdy může přijít žaloba a ty lidi rozmluvíš za půl roku a zase to dopadne. Ale někdy, když se to pokazí, tak to může trvat 2 až 3 roky a teď si ty lidi vlastně uvědomí, že když má 1, 2, 3 miliony, tak jakože si tam ty peníze můžou prostě zablokovat na dlouhou dobu. A nevím, jestli úplně zaznívají ty pro i ta proti, jestli zaznívají dostatečně hlasitě, aby se ty lidi mohli sami rozhodnout, jestli to je pro ně zajímavý nebo ne. Takhle, my nevíme samozřejmě, co přesně zaznívá na jejich akcích, veřejně samozřejmě je to prezentovaný, že to je super, já si myslím, že to je super biznis, sám podíly kupuju, ale nevíme, co vlastně zaznívá u nich jakoby na mentorizních, takže jo. Pojďme na další otázku.